dveří a světlíků a opadaných omítek, tak to už bych teďka nenatočil. For example, my short film, if you know the Johann Sebastian Bach Fantasy G-moll, consists of doors, old walls and old cellars. I don't think I would be able to shoot the same film in this time. Perhaps to come now to Surviving Life, if you don't mind a personal aspect of the film, you mentioned that unlike your other films, you wrote this one recently, 5 years ago. So I assume that meant that you wrote it shortly after the death of your wife, who is also your close collaborator, fellow artist, Eva. And Eva, of course, is also the first name of the woman in red, the dream figure who appears throughout the film, who's also the mother. Otázka je, že prožiť svoj život, že či, keď ste hovorili, že to pred 5 rokmi napísané, či to má spojitosť so smrťou Evy, lebo aj hlavní charakter, ktorý v tom červenom je, ako sa volá. Ne, tak nemenuje se Eva, ale Evženie, ale ne, není, ale ten sen se mi zdál, ještě Eva byla naživu, čili ten scénář vzniknul ještě, kdy Eva byla naživu a počítal jsem s tím, že bude spolupracovat se mnou na tom filmu. Bohužel k tomu už nedošlo, protože nám trvá vždycky 5 let, než seženeme peníze na nový projekt. A takže prostě už ten film jsem dělal sám. No, this film, the script I have written still when my wife Eva was alive, and actually I thought we would work together on this film as well, but unfortunately she's passed away. So because the pre-production of our films always takes such a long time, 5 years, well, I had to do it then without her. Eva byla mladýřka a spolupracovala, měla svůj program, protože, jak říkám, ona vlastně dělala na mých filmech tak jaksi jako bokem vlastně, že jo. My wife Eva was a painter herself, so she had her own work, profession, and working together with me on my films, it was something that she did extra. Ale ten její přínos je samozřejmě podstatný na těch filmech. Vlastně dělala na všech mých celovečerních filmech. Spolu se mnou jsme dělali společně tu výtvarnou stránku toho filmu. Ale Eva kromě toho, že teda malovala a dělala výtvarně na mých filmech, tak ona taky napsala několik knížek a sbírku poezie a stále mi slibovala, že mi napíše scénář, ale bohužel teda k tomu nedošlo. V její pozůstalosti jsem našel několik rozběhů na takovou práci, ale nikdy to nedokončila. Čehož samozřejmě lituju. So, but I would like to say that her input to my films was, of course, big, because we were together we were working on the art direction, and she did cooperate together with me on all my feature films. What she did more, she was also a writer, so we were talking about the possibility that in the future one time she might write a script for me. But unfortunately it didn't happen, and after she died I found out a few pages of some scripts, but none of them was finished. When the first time that he meets the lady in the street, she calls after him, Milan. She says her name is Eva, and it's only at the second meeting that she has the purse which says Evgenia on it. So that's why I came to the identification. Preto si myslel, že sa volá Eva, lebo že ten prvýkrát na ňu volá ten... Eva. Jo, ona se představuje prvně jako Eva, ale to nemá s Evou společného. Jako, no, she, yes.
Usually you begin this film addressing the audience directly, apologizing for the modest means of the film, its short running time. How important, when you're making your film, are you thinking of the audience? Are you thinking of how the audience will react? Že na začiatku vysvetľuješ to film a ospravedlňuješ sa, že to vyzerá tak, to vyzerá kvôli financiám. Otázka je, pracujete na filme a myslíte na divákov, alebo absolútne nie? No já se nechci dopouštět na divácích podvodů a proto na ně nemyslím samozřejmě, protože mě jde o to udělat co nejautentičtějc ten film, čili seznámit ho s nejautentičtější polohou mého myšlení, mého cítění v okamžiku, kdybych začal upravovat svůj film podle jakéhosi imaginárního diváka, protože nejsou diváci všichni stejní, no tak bych se dopouštěl podvodu vlastně na tom diváku, protože bych jaksi teda upravoval a nezděloval bych mu, co si opravdu myslím. I don't want to cheat my audience, and that's why I actually don't want to think of them. I want to be as authentic as possible. So I am doing my film in the most authentic way, because I think if I would be thinking of them, then I would start cheating them, and that's not what I want. Já si myslím, že jako vůbec prvotní hodnota jakéhokoliv uměleckého díla je autenticita. And I think that the first and the most important value of any art work is its authenticity. Navíc já užívám vlastně tvorbu jako určitou autoterapii. And actually I use my work as a sort of autotherapy. Je těžký při autoterapii myslet na někoho třetího. Yeah. Nebo druhý. And it's difficult when you do your own therapy to think about someone else, some second or third person. There's so much computer animation going on, being used these days. Have you ever been tempted to experiment with computer animation? V súčasnosti sa veľmi veľa komputerovej animácií používa. Nikdy vás to nelákalo použiť? No, já si myslím, že tak jako počítačová animace je technika jako kterákoliv jiná. Já k ní mám samozřejmě určité výhrady. A to že počítačová animace pracuje s virtuální realitou a virtuální realitě chybí taktilní rozměr. I have something against the computer animation, because of course it's a technique that has got some good things but also bad things, and the bad thing for me is that it doesn't have this tactile possibility of touching. Já se musím věcí dotýkat, protože tam dochází k tomu kontaktu s tou věcí, ale nejen já rád pracuji i s předmětama, který nejsou noví, který jsou starý, kterých se dotýkali lidé a nabíjeli je určitými obsahy. Čili pro mě virtuální realita je mrtvou realitou, to je prostě mrtvě narozený dítě, tam prostě chybí celý jeden emocionální rozměr. So virtual reality for me is a dead reality, because it's lacking this dimension of one emotional dimension, and that's that fact that you can't touch it, this tactile dimension. Because I work with, I love to touch the objects that I work with in the first place, and secondly, I love to work with things that have already been touched, so that they themselves have their own history. A vlastně klasická animace je
o doteku, že tam se dotýká člověk těch věcí, který animuje prostě 1000krát prostě za minutu. Vlastně tam prostě bez toho doteku, já si to nedovedu vlastně tu představit. A tadyhle se dotýká nějaký klapky prostě. To prostě nedovedu si to představit. So you must realize I am using classical animation because I want to touch my things and I touch those things 1,000 times a minute, and I really cannot imagine to use, instead of touching my things with my hands, instead of that touching the keyboards. That's really impossible for me. Ale nikomu to neberu, když se někdo dělá počítačovou animaci a ti dělá. But I don't, I'm not against it if some other people want to use computer animation, it's okay with me. In your work as a sculptor, touch is very important. Cinema is based, one thinks mostly on sight and sound. What's the relationship? How do you bring touch into the cinema? Kino je vlastne založené, je dôležité v kine aj zvuk, ako túto taktilnosť prenášaš do... No tak já taktilnost do zvuku nepřenáším, ale zvuk je samozřejmě velice důležitý ve filmu a já s ním velmi intenzivně pracuju. Pro mě neznamená ozvučit film, tam dát jenom výstřely z revolveru nebo prásknutí dveří u auta, ale ozvučujeme všecko, co se dá ozvučit, tak ozvučujeme ve filmu. So of course the sound is very important for me in my films, and I just don't use any kind of sound. So we really go from one frame to other frame to take care of each sound in my film very carefully. Nepracuju ze zvuky z počítače, jsou to všechno reálné zvuky, které nahráváme s týmem lidí, který se tím zabývají a věnujeme tomu mnoho času. We spent a lot of time together with my team to record real sounds. We just, again, don't use any computer sounds of anything. Zdánlivě to jsou jako reálné zvuky, ale není tomu tak zcela, protože my měníme intenzitu těch zvuků. Takže dostáváme do stejné reality, řekněme, zvuk česání vlasů, jako řekněme právě toho výstřelu. But we do play with the sounds. We, for example, intensify them. So sometimes if you use the sound of the brushing hair, we intensify it as much that it can sound like shooting from a weapon. Nahráváme na film z ruchy, nikoliv na obrazovku, čili aby nám neušlo nic z toho obrazu, co bychom chtěli ozvučit, a jak říkám, ozvučujeme všechno. So we record very carefully the sound on the film, so that we don't miss anything that we would like to have on the film, and we really take care of it. Tím ovšem samozřejmě ztrácí na významu hudba v mých filmech. So probably thanks to this fact, the music is losing its power in my films, as you might have noticed. I don't use so much music. A vlastně od doby, co točím hrané filmy, už nepoužíváme originál hudbu, pracuji pouze s archivní hudbou, s kterou pak pracuji samozřejmě jako s artefaktem, to znamená vytrhávám ji ze souvislostí, pouštím ji pospátku a tak dále a pracuji s ní v podstatě jako s ruchem. So we don't use any, since I work on my long feature films, I don't use any contemporary music. We only use some old music. And we use it as an artifact, which means we create the music. Either we played it the other way around, or we just use a piece of it. We are creative with the music as well. Já si myslím, že už hudby bylo napsáno velice mnoho
a není třeba ji dále rozmnožovat. Už z toho důvodu, že tato civilizace v podstatě už je jenom hudební a já si myslím, že